V roce 1935 Hitler zavedl všeobecnou brannou povinnost. Politický nátlak vedl k usměrňování vývoje a výroby. A vybudoval jednu z nejlepších armád na světě. Armády a sbory byly buď pancéřové nebo armádní. Válka však skončila její totální porážkou. Německo mělo jen velmi omezený potenciál na dlouhou válku. Německá armáda v neděli ve 20:55 na CS History.